Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u sobotních zpráv tady u nás na Barandově. Víte, u nás na Barandově zprávy jsou ve valné většině politické a politice se o víkendu toho opravdu mnoho nestane. A proto tady tradičně v sobotních zprávách si vždycky připravím přehled toho nejdůležitějšího, co se v průběhu týdne stalo. Úplně stejně to bude tak dnes, tak se podívejte na sestřih těch nejdůležitějších politických událostí z minulého týdne a většina těch událostí samozřejmě bude mít návaznost na to, co můžeme očekávat, že se stane příští týden. Miloš Zeman dal rozhovor televizi Prima a bylo to teda výživné. Já si myslím, že prezident republiky se na to těšil. První věc, kterou i okomentoval a která byla vidět, je, že se mu daří lépe. Říká, že jeho zdraví se zlepšuje, co jsme viděli, protože byl usměvavý ve formě, Pohybuje se na kolečkovém křesle, to ano, ale bylo vidět, že je, je v dobré kondici ve srovnání s předchozími rozhovory a předchozími měsíci, za což jsem upřímně rád. Z toho, co jsem slyšel, tak upřímně rád nejsem, ale pojďme si to probrat. První věc, říkal, že začíná chodit pan prezident, že uh, udělá pár kroků, že se opírá o ohů a, a s pomocí bodyguardu, že trénuje nohy, což je jako dobře. Pak říkal, že to zdraví mu neumožní pravděpodobně absolvovat před koncem funkčního období spanilé jízdy po krajích. Jo, to on dělal, že jezdil do, do, do krajů. Každý týden někam, nebo každý měsíc jezdil někam do kraje. Strávil jeden den, většinou to byl čtvrtek v Ústeckém kraji, kde měl po několika městech a, a, a měl tam potom nějakou tiskovou konferenci. Většinou i natáčel z televizí Barandov rozhovor a tak. To říkal, že asi nezvládne ze zdravotních důvodů. Pak říkal, že by rád navštívil Čínu a Izrael. Přiznal, že měl v plánu navštívit Čínu na Olympijské hry, to, že mu zdraví nedovolilo. A pokud to půjde, pokud mu to lékaři dovolí, tak by na, rád navštívil Čínu a Izrael. To, že je přítelem Izraele, to, to víme. V Izraeli si podávají v uvozovkách dveře nebo kliky nejvýznamnější světoví státnici, to, to ano. A z tohoto pohledu by to asi nevadilo. U té Číny je to jiná věc, protože pokud by navštívil pouze, pouze Čínu a Izrael, tak je to takové zvláštní, že by se prý v Číně chtěl rozloučit jako funkčním obdobím prezidenta. To v době vrcholících debat o. Ekonomické síle Číny, zneužívání ekonomické síly pro sledování obyvatel různými aplikacemi a, a kamerami, a útlaku Ujgurů, eh, politického zneužití Olympiády, ekonomického tlaku, spojenectví s Ruskem, které teď bylo uzavřeno, eh, nepůsobí prostě nejlépe. Tak, to je da další věc. A pak taky zhodnotil kandidáty na prezidenta. Velmi jednoduše říkal, že jeden je levicový, což je Josef Tředula, jeden je pravicový, což je Vladimír Dlouhý, všech hospodářský komor, jeden je středový, což je Andrej Babiš a pak, že má rád Alenu Vytázkovou. Všichni ostatní jsou šašci. A bez komentáře. Komentář k tomuto si prosím vyslechněte pořadu týden podle, který bude dnes večer. Tak, dále pan prezident říkal, že ten konflikt Rusko a Ukrajina je jenom řínčení slov že to nic neznamená, že Ukrajinci jsou zbytečně hysterický, že se nic dít nebude, že Rusové někam vpadnout nechtějí. A jestli chceme dodávat zbraně do Ukrajiny, tak proč ne, ale že by jim to prodal za peníze normálně, jako každému komukoliv jinému. No. Tady bych chtěl upozornit, že prezident republiky je vrchní velitel ozbrojených sil, z ústavy a ten říká, že je to celý pitomost. Přesně v době, kdy náš ministr zahraničních věcí uh, odjel s jinými ministry zahraničních věcí do, na Ukrajinu podpořit Ukrajinu. Takhle, já být zahraničním poli, politologem nebo pozorovatelem nebo novinářem, tak vůbec nevím, co si o český zahraniční politice má myslet. A pojďme k, na, k nám domů. Zdá se, že trpět ne z politických důvodů, ale z důvodu bezohlednosti silnici bude taky český miliardář Radim Paser. Radim Paser je člověk, který hluboce věří v Boha, dává to poměrně okázale na najevo, a, a, píše knihy, a, sám si je propaguje a sám si je prodává. No, tak, na to má. Pochází z prosenické lhoty na Sedlčansku, což je nádherný kraj, který jako okouzlí každého, včetně třeba filmařů. Znáte film Vesničko má středisková a podobně. Tak Radim Paser pochází z prosenické lhoty, což je nedaleko Sedlčan. Tam si třeba koupil místní hotel v Sedlčanech na náměstí a chce tam postavit kostel. No a Radim Paser má takovýhle záchvaty dobročinnosti a, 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 a vlídnosti vůči svému rodnému kraji a tak. Tady v Praze postavil komplex kancelářských budov na Praze 4 u metra Budějovická, říká, tam, říká se tomu Brumlovka, sídlí tam celá řada prestižních firm v jeho budovách, autů nebo čes a podobně. A pak má taky míň takovou hezkou zábavu. Kupuje si ty nejdražší auta, které na světě existují, třeba tohle je Bugatti Veyron a nejrychlejší a asi ne nemá rád elektromobily, bych řekl, nebo ekologii asi. A teď udělal pro takovou nepochopitelnou věc, o který jste asi jako slyšeli. On si vybral veřejnou dálnici v Německu, kde je podle jeho mínění neomezená rychlost. Tady tím autem Bugatti Veyron se rozhodl, že to všem nandá. A jel tam 417 km v hodině. A z nějakého důvodu si myslel, že je to v pohodě, že se mu nemůže nic stát, že když je tam neomezená rychlost, neomezená rychlost, že tam můžete jezdit 417 km v hodině. Což mimochodem je daleko víc, než jezdí třeba Formule 1. Formule 1 takhle rychle nejezdí. Tak A teď s tím má problém. A hrozně se diví jo. Ještě chytře na Facebook a německá prokuratura nebo státní zastupitelství to začali zkoumat. Je to někde udrážděn ta silnice. Deseti kilometry je úplně rovný úsek, který vede trošku z kopce, takže on to tam rozpál na 417. A oni ty policajti úplně nevěřícně na to tam koukají. A říkají, no to přesně není Teď v Německu se může po silnicích a dálnicích jezdit jenom tak, abyste neohrozili ostatní účastníky silničního provozu. Když jedete 417, tak logicky, když tam někdo pojede, tak představte si, že tady do Levýho Prahu věde Fiat Panda, no tak to asi jako ne, neubrzdíte, že jo, 417, to přeci není normální e, nik, a ne, nesmí se u nás pořádat automobilový závody a v tom zákoně je napsáno, že automobilovým závodem nelegální je i to, pokud člověk jede sám jenom za účelem dosažení nejvyšší rychlosti, Povoleno na veřejných dálnicích a silnicích je dostat se bezpečně z místa A na místo B, ale není dovoleno jen tak za účelem dosažení nejvyšší rychlosti ohrožovat ostatní účastníky. Přiči, protože oni si tam jako kluci zatleskali a teď uh, má trouble. Státní zastupitelství a policie to začali zkoumat. Je jasný, že flaster dostane. Je jasný, že přijde o papíry. Je jasný, že dostane mastnou pokutu, což je mu asi jedno, když jste miliardář a máte bogaty no dostanete 10 tisíc eur pokuty, to se tak jako nepočítá. V Německu řídit nemůže, ale taky mu hrozí dva roky vězení. A teď olympiáda v Pekingu. Taky se tak rádi díváte na, na, na tu radost. Já se přiznám, že se na to dívám. Je to jako oslava mládí a oslava krásy a, a, a bez ohledu na politiku, která je okolo toho, a na všechny ty potíže, když tohle pustím z hlavy. A jenom si se dívám na ty sportovce, na ty krásné ženy a krásné muže, který prostě na sobě pracovali léta a ty tam prostě soupeří, tak je, tak je to prostě pěkný, jo. A já jsem e, jako při tomhle svátku sportu a teď jako bývalý vrcholový sportovec v několika sportech jsem k tomu takový chladnější, jo. Vím, e, co sportovec prožívá, vím, jaká je nervozita před zápasem nebo závodem, vím, co se těm sportovcům honí hlavou, že jsou koncentrováni na svůj výkon a to, že nám rozdávají jako radost a v tu chvíli, jde prostě jako mimo ně a o to víc si toho musíme cenit, jo. Já, já, já jsem prostě s úžasem uh, sleduju Ester Ledeckou. Je prostě neuvěřitelný. Tato holka uh, dos, dos, dosáhla něčeho ne, ne, neskutečného ve dvou disciplinách uh, ve dvou disciplinách je na absolutní světové špičce. V ty své disciplíně snowboardu získá druhou zlatou olympijskou medaili. Ten jako neskutečný. My teď, teď trneme, jak ona bude závodit na lyžích. A pokud získá medaili, tak, tak si myslím, že je úplně jako na místě celosvětový šílenství Esterio. A, a druhá holka, na kterou spoleháme, je Martina Sáblíková. Což já ani jednu z nich osobně neznám, ale ano, rychlobruslení není nějaký globální sport, jo? není to lyžování, není to basketbal, není to tenis, není to fotbal nebo tak, to ne, ale. Uh, je jasné, že jako nejtalentovanější holky v Evropě na tom ledě bojou na ty rychlo, rychlobruselské dráhy zevo mistra světa, mistra Evropy a, a olympijského vítěze. A ona uh, už, už jako skoro 20 let uh, je, je tou naší hlavní nadějí. To je prostě pořád dokola. Uh, jedeme na zimní olympijské hry a poslední roky a opravdu už roky uh, čteme o různých nadějích, a kdo se snaží, a kdo se nesnaží. A Nakonec to dopadne tak, že Ester a a Martina uh, jsou naše píchy. Já bych jenom tady chtěl holkám poděkovat a, a, a říct, že jim jako držím palce, že jsou úplně neuvěřitelní. Akorát bych tomu chtěl ještě dodat, že český sport na ně úplně kašle. A když jsem tady mluvil o tom uh, rozpočtu té Národní sportovní agentury, který uh, jako měl činit 6 miliard korun, jo. Uh, a, a teď bude ještě 4,5 miliardy korun. A my teď uprostřed Olympijských her, jo. My uprostřed Olympijských her uh, se tváříme, že jsme pišní na Ester a Martinu. Jo? Tak bych chtěl jenom říct, že Martina Sáblíková za ty 100 miliardy, které protekly českým sportem do všech různých fotbalových stadionů a, a, a oddílů a berbrů a já nevím čeho všeho, jo? Uh, tak jsme ji za ty roky, kdy na ní spoleháme jako na tu. Hlavní medailovou naději. A všichni blábolíme o tom, že obdivujeme Martinu, tak jsme ji nedokázali postavit ani stadion. A ona musí buď trénovat na Rybníku, anebo uh, musí trénovat v zahraničí. Takhle jsme, takhle jsme jí vděční. Jo. A Ust Ester Ledecký, která ohromuje svět, jo, to je. Já jsem bývalý vrchový sportovec. To je já, několik men, který jako třeba Roman Šebrle, to je trochu zapomenuté jméno, který je televizní moderátor, ale to byl, to byl sportovec, který jako možná se sahal po ramena a Mar Mar Ester Ledeckýho. E, to, to byl fantastický sportovec naprosto srovnatelný s Emilem Zátopkem nebo Jarmilou Kratochvílovou a dalšími. Jo. A Esther Ledecka je úplná superstar. A zase na ní koukáme jako na absolutní naději našich, našich závodníků. Jsme na ní jako pišní. Já bych jenom bych chtěl říct, že z toho rozpočtu té národní sportovní agentury, dlouhodobě. Ester nedostávala vůbec nic a její rodina se o ní postarala. Teď samozřejmě, když je světová megastar, tak všichni říkají naše Ester, prdlajs. naší Ester vychovala její rodina a ta jí poskytla zázemí. Ne náš sport. A jenom upozorňuju, že náš sport má na rozpočet 4,5 miliardy korun po škrtech. Měl mít 6 miliard korun. A Martina Sáblíková nemá ani stadion a Ester Ledecká, nevím, jestli jí koupili aspoň kombinézu, pochybuju. A teď další zpráva o Janu Lipavském. Jan Lipavský je český minister zahraničních věcí, a který měl obhájit uh, svoji kompetenci vést rezort ministerstva věcí. No, já nevím, jestli se mu to přesně daří. Ty debaty o něm vypukly po té, co prezident Zeman řekl, že ho prostě nemenuje, že tomu nerozumí a že není respektován a podobně. Jan Lipavský se celkem jako snaží, dá se říct si. Akorát nevím, jestli ta snaha uh, úplně padá na úrodnou půdu. Uh, on se nechal teď fotit. Uh, na Ukrajině. On tam jel jako, jako představitel státu, které podporují Ukrajinu, tak tam jel udělat jako politické gesto na tu hranici Ruska a Ukrajiny v té Luhanské a Doněcké oblasti jako dorazil ještě s dalšíma ministrama zahraničních věcí, slovenským ministrem zahraničních věcí a tak. A, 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 protože je ve válečné zóně, tak si vzal tu, tu, tu helmu a neprůstelnou ve, vestu. No. Oni mu nadávají za to, že vypadá jak hurvínek a, a, tak. Akorát, nevím, internet je toho plný. Já bych se toho tady chtěl jako zastat, že prostě, když si vezmete vojenský materiál na sebe, tak nevypadáte úplně jako geniálně. Jezdit tam jako nemusel. Přiznám se, že takhle se taky jako fotit nemusel. Já bych mu to jako nezazlíval, že tam jel. Jestli jsou nějaký předpisy na to, že holk musí mít na sobě helmu, tak se nedá nic dělat. Akorát to vypadá prostě směšně. Jo. To není nic proti Janu Lipovskému. Ono to prostě vypadá směšně. Jo. Tu, tu helmu mu mohl nasadit někdo, kdo tomu trochu rozumí. No, vypadá to jako směšně. Já, já mu jako nezazlívám, že tam jel. Um, bylo vidět, že tam teda dobře mluví anglicky na té tiskové konferenci. Takže to víme o ministru zahraničních věcí, že umí fakt dobře anglicky. To je jako dobrý. Jo. Předchozí vlády s tou angličtinou byly trochu na štíru. No, ale tady to prostě vypadá směšně. Ale ne, jo. On, on s tím fotografováním politiku se roztrh pytel. Já nevím, oni mají nějaký, nějakou představu, že když se budou všude fotit u ty instagramové generace, která je zvyklá jako nečíst, ale koukat na Instagram, jo? takže oni nečtou to, co ministrině Šilerová říká o státním rozpočtu, koukají se, jak vypadá. On se s tím roztrh pytel a je to jako směšný. Někdy je to fakt jako směšný. Já, já nevím, jestli ty politici tohle mají zapotřebí, jestli jako nemají zdravý rozum, aby se v některých situacích prostě nenechali fotit. Já tomu jako rozumím, že Jan Lipavský, když jede na Ukrajinu do váleční zóny, že tam je asi nějaký předpis i českých jeho ochránců, že musí mít na, na, na sobě nějaké prostředky, které zabraňují e, zranění helmu a neprůstřednou věstu. Já tomu jako rozumím, ale nevím, proč se u toho musí her, ergot jako fotit, jo. To, proč nestačí vysvětlit, že byl na té e, frontové zóně nebo bojové linii a že podporuje Ukrajinu a co tam jako viděl. Já nevím, proč se u toho musí fotit a dávat to na Instagram. Tomu jako nerozumím. To, to samý, ta Alena Šilerová, jako Alena Šilerová byla tady ve studiu mnohokrát a vždycky byla dobře připravená. Ona s ní ta debata je jako těžká. A nadhazujete témata ze státního rozpočtu a ona to má jako načtený a jede. Má svoje poradce, má to připravený a, a jede. Je, je těžký jako si nějak diskutovat. Oni ty otázky v podstatě ani nezajímají, protože ty novináři se ptají pořád na stejné věci dokola a ona už to má jako připravený, ale je to jako milá ženská. Vždycky se chová slušně, neslyšel jsem ji, ani si nedovedu představit, že co Alna Šlerová by řekla z prostý slovo. Ono ji to teda jednou ujelo, myslím, poslanský sněmovně, ale není velký rozdíl toho, jak se chová v zákulisí televize a jak se chová před televizníma obrazovkami. A u ní to fakt jako není rozdíl. Ona je prostě milá, dobře upravená ženská. Akorát nevím, že, že měla zapotřebí dělat ty, ty hovadiny. Jo. Předtím jste viděli ty, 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 ten tank, jak z toho leze, Alena s brejlema. A to teda nebyla na jako frontový linii, ale... Potřebovala se takhle jako vyfotit a dát to na Instagram, nevím. A, a, a pak se fotila s různýma pávama a kytičkama. E, já, já myslím, že jako to je zbytečný. Jo. V obojí dvojí, jak Jan Lipavský v těch různých e, situacích na, na, na té Ukrajině s tou helmo a to, tak Alena Šilerová tadyhle s pistolí a tankem je jako směšný. Kdyby to nedělali vůbec, tak žádný body nestratěj a žádný body nezískají. Když dělají takovýhle blbosti, tak je to směšný a platí úplně to samý. Žádný body nezískají a žádný body nestratí. Tak proč nás, když máte ty poradce na ty v Instagramy a fotky a toto, nějak používejte zdravý rozum, pane Lipovský, paní Šilerová. A teď další zpráva nebo fakta o elektřině. Často se tady diskutuje ve veřejném prostoru a v médiích a na sociálních sítích o, o, o struktuře našeho energetického mixu, kolik procent vyrábíme z jádra, že jsme soběstační a tak. Já jsem tady chtěl dát několik čísel o elektřině. Pokud se podíváme na strukturu toho, jak je u nás elektřina vyráběna, tak je to zhruba takto. 37% naší elektřiny je vyráběno z jaderných zdrojů, to znamená, naše jaderné elektrárny vyrobí 37 elektřiny, kterou vyrábíme, tedy Dukovany a Temelín. To jsou prostě holá fakta. 36 je vyrobeno z uhlí, to znamená skoro stejně je vyrobeno v uhelných elektrárnách. Když se tolik diskutuje o paroplynových elektrárnách, respektive elektrárnách na plyn, a že je to neperspektivní, že plyn je drahý, tak vás si ubezpečit, že pouze 8 Naší spotřeby elektrické energie nebo naší výroby elektrické energie je z plynu. A 13 elektrické energie je vyrobeno z obnovitelných zdrojů. Což jsou holá fakta. Pokud se tedy někdo rozčiluje nad příliš vysokým poměrem plynu, tak je to 8 Pokud se někdo rozčiluje nad příliš vysokým poměrem elektřiny vyrobené z obnovitelných zdrojů, včetně solárních elektráren, větrných a tak dále, a nebo, nebo vodních, tak je to tak je to 13% a 36% je vyrobeno z uhlí. Tolik k tomu, že podíl jaderné elektřiny už je dostatečně vysoký a podíl obnovitelných zdrojů také dostatečně vysoký a že snižování CO2 se nás příliš netýká. Týká se nás velmi, do, velmi dobře. Na druhou stranu je pravda, jsou to zprávy, tak těch komentářů dávám poměrně málo. Je pravda, že ve výrobě elektrické energie jsme sobě stační. My zhruba o 10 více elektřiny, než spotřebujeme, vyvezeme, tedy vyrobíme. To znamená 10 naší elektřiny jde na vývoz. Pokud bychom nebyli zapojeni do, toho, zapojeni do toho systému elektrické energie nebo distribuce elektrické energie v Evropě, tak by naše výroba byla, byla dostatečná. My bychom bohatě si naší spotřebu... Mohli dovolit. A co se týká těch cen, tak tam skutečně to vypadá, že Česká republika v příštích letech bude muset udělat strategické rozhodnutí, jestli budeme součástí toho evropského systému nebo nebudeme. Protože lze očekávat, že pokud bychom propočetli, že se odpojíme z toho evropského systému, to znamená nepůjde ta naše elektřina přes ty burzy a tak dále, nebudeme se zúčastňovat těch uh, emisních povolenek a tak, tak. Uh, ta elektřina by skutečně mohla klesnout cena. My jsme soběstační. Otázka je, na jak dlouho a co by nás to stálo, odpojení se od toho um, evropského systému. Jestli bychom tu cenu, kterou budeme platit za to odpojení, cenu v uvozovkách toho, že se od, odtrhneme od Evropy v energetické oblasti, nezaplatíme vyšší než na snížení uh, cen. Taková je realita. My jsme skutečně ve výrobě elektrické energie soběstační, vyrobíme o 10 elektrické energie více, než potřebujeme. Tak, a to byl sobotní přehled toho nejdůležitějšího, co nám přinesl uplynulý týden. A já vám přeju hezký zbytek soboty, pokud možno, ve společnosti Televize Barandov.